Vítejte v úvodu do provozu inteligentního řídícího systému Pure Air Chingfeng. Startovací zařízení. Objem vzduchu se postupně zvyšuje. Klikněte na hodnotu objemu vzduchu. Hodnotu objemu vzduchu můžete zadat přímo, nebo stiskněte plus a minus pro nastavení. Klikněte na nastavení. Přepínejte mezi čínštinou a angličtinou zde. Parametr kliknutí. Zadejte heslo zařízení. Kliknutím na hodnotu upravíte tlak větru. Kliknutím na tlačítko Uložit aktualizujete hodnoty. Klikněte na další. Možnost monitorovacího alarmu lze zaškrtnout nebo nezaškrtnout. Klikněte na další. Nastavitelný rozsah rychlosti větru. Klikněte na další. Nastavení monitorovacího systému. Dobu monitorování lze upravit. Klikněte na Uložit. Klikněte na další. Nastavení alarmu PM10. Klikněte na další. Nastavení alarmu VOC. Klikněte na další. Nastavení alarmu HCL. Klikněte na další. Nastavení alarmu O3. Klikněte na další. Nastavení alarmu zápachu. Klikněte na další. Nastavení alarmu temp a humy. Klikněte na další. Nastavení alarmu zablokování. Klikněte na další. Systémové heslo a monitorovací spínač. Klikněte na systém. Návrat na stránku nastavení systému. Klikněte na další. Nastavení režimu řízení. Klikněte na obrácený trojúhelník. Vyberte místní ovládání. Klikněte na Uložit. Klikněte na další. Stránka nastavení systému. Klikněte na samokontrolu. Vstupte do rozhraní samokontroly. Můžete vidět stav zařízení. Zpět na předchozí stránku. Seznam kliknutí. Můžete vidět čas a důvod alarmu zařízení. Systém uloží několik stránek protokolu alarmu. Klikněte pro návrat. Klikněte znovu zpět pro návrat na domovskou stránku. Kliknutím na přepínač zařízení vypnete. Otevřete dvířka prostoru pro vybavení. Klikněte na přepínač. Systém vás upozorní, že dveře skladu nejsou zavřené. Zavřete dveře skladu a zamkněte je. Znovu klikněte na zapnout. Objem vzduchu se bude postupně zvyšovat. Vyjměte filtrační vložku. Systém vás upozorní, že filtr není nainstalován. Vložte filtrační vložku zpět na místo. Budík automaticky zmizí. Když je přívod vzduchu zablokovaný, objem vzduchu se bude postupně snižovat. Systém vydá varování před zablokováním. Stroj se automaticky vypne. Vyčistěte zablokované cizí předměty. Znovu klikněte na zapnout. Systém vymazal alarm a restartoval se. Úvod k operaci zde končí. Ti, kteří se chtějí dozvědět více, nás mohou kontaktovat.